Ahoj, opět se hlásí Dr. Z a po dlouhé době s novým videem ze hry, která se jmenuje Age of Darkness Final Stand. Je to hra, která vyšla včera 7. října. Je to hra v předběžném přístupu, hra za nějakých 20 euro cca, teď je to za 19 něco a po tom úvodním období, kdy tam sleva, to bude za nějaký 22. Těžko říct, jestli se to ještě zdraží po předběžném přístupu, občas to tak bývá, občas ne. Uvidíme, každopádně hra je teďka relativně jako v základu, není tam moc co, úplně jako toho obsahu tam není tolik, je to opravdu ten základ, jakoby v jaký by podle mě předběžný přístup by být měl, ale alespoň ten základ je udělaný takovým způsobem, že se to dá hrát, na rozdíl od třeba mnohých jiných her, kde ten základ prostě není zas tak dobře zpracovaný. No, my se podíváme na to, já tady mám uložený save, my jsme to hráli chvilku na streamu. Hlavně, co to je Age of Darkness? Age of Darkness je They Are Billions. Je to They Are Billions, je to The Last Spell, jako jsme hráli, akorát The Last Spell byl tahovej, tohle to je real-timeový, dá se to pauzovat a dávat rozkazy. They Are Billions, já jsem moc nehrál, jenom chvilku, pár hodin, nešlo mi to. Mně tenhle typ her obecně moc nejde. Tohle to je, myslím, že ještě bude extra takový víc, nebo pro takový ty RTS fančmekry, který umějí prostě rychle, mají rychlý AP, co to je APM, a dokážu klikat rychle a rozhodovat se a klávesový zkratky všude a to není pro mě, to já radši ty tahovní věci, ale dokážu říct, že tahle hra opravdu jako je dobře udělaná, zatím aspoň co jsem měl možnost vidět, takže na to se podíváme samozřejmě hnedka. Zatím co je tady dostupný, tak máte mod přežívání, přežití, survival, tři obtížnosti, tyhle nevím, jestli jsou zamknutý, protože musím to dohrát nějakou, anebo jestli jsou zamknutý, protože jsou ještě, jestli jako nejsou ve hře. Máte tady jak prostě přednastavenou obtížnost, ale máte tady i custom difficulty, takže si můžete nastavit vlastní obtížnost a hezky si to poladit, jak chcete. No, my tady máme nějakou rozehranou na normální obtížnost hru. Tady je autosave, výborně, dává to autosavey. Tak, den 9, no tak to byl krásný manuál save, jo, to bylo stejný, hezky. Musím říct, co se mi na téhle hře strašně líbí, už proč jsem si taky vybral, že si ji zkusím, je, že... Jak jako under attack? Jo, on tady ještě nějaký Yoda. Strašně pěkně udělaná, pěkná grafika, taková trošku jako oldschoolová, taková ta oldschool RTS grafika, to se mi fakt líbí, protože jsem boomer, že jo, starý, tak tyhle věci se mi líbí. Já tady nemám žádný hlídky. Navíc to UI, uživatelský prostředí je fakt pěkný, v posledních hrách jsem neměl moc příležitost si vychutnat hezké uživatelské prostředí, ale tahle hra mi ho fakt jako umožňuje si vychutnat, což je paráda. Tak, my tady musíme udělat nějaký věže teda taky. Tohle já nevím, jestli má smysl, jo, klávesnici přepnutá anglickou, protože to jinak nejde. Tak, co tady máte? No máte, my si to projdeme teďka v zapauzovaném stavu, hele, počkej, tyhle dva dáme do té věže, ať oni tam střílí po něm. Tak a já to tady ještě opravím jenom, tady dáme obyčejnou zeď takhle a pak ji když tak upgradeujeme. Tak, měl bych se vydat možná s hrdinou, hrdina se potřebuje vyléčit, kolik máme peněz tady. Vpravo, ok, projdeme si uživatelský prostředí, vlevo máte minimapu, jasně, tady máte hlavní panel, na tom hlavním panelu máte tři tlačítka, Gčko, všechno má, no téměř všechno. Našel jsem pár věcí, které z nějakého důvodu nemají klávesovou zkratku, nebo jí mají, ale je skrytá. Jo, třeba pauza. Pauza je mezerník, tady se vám to nenapíše, když na to třeba najdete, nebo to tam není napsané. Protože všechny tlačítka mají u sebe napsanou klávesovou zkratku. Jediná věc, kterou jsem našel, co nemá klávesovou zkratku, je tady vyhodit někoho z věže. Jo, máte tam daný lučišníky a ten není tady klávesová. Tady je Z na upgrade, C na prodej, V na opravu a na eject tady není, tak to je taky jako zvláštní, ale to je jedno, to je detail samozřejmě.
Všechno jsou klávesový zkratky, tohle uživatelský prostředí je krásně udělaný, máte tady lučišníka, hezký art, všechno tyhle super, perfektní, jako, moc se mi to líbí. Na tom hlavním panelu máte tři důležité věci, Gčko, Repair All, opravíte všechny budovy, které máte. Samozřejmě, když na vás útočí, je to blbost opravovat, protože jakmile do toho bouknou, tak oprava se zastaví a peníze jsou v šoudu, že? Co je důležité, je tohle to skill tree, vaše jednotky mají skill tree, prostě kupujete upgrade jejich skillů, takže můžeme kupovat jednotky na blízko, nebo upgrade pro jednotky na blízko, pro střelecké jednotky a pro tady jakoby nějaký stroje, ty ještě nemám vůbec, co se dostaneme k tomu později. Samozřejmě tahle hra je taková náročná na ten ideální hladký průchod tou hrou, jako kdy přesně děláte to, co máte, přesně postavíte v ten daný čas ty budovy v tom správném pořadí, jo, a toho já si nechytám, to je moc, mě to moc připomíná učení. A to ne. Na tenhle se upgrade já už potřebuji special krystaly. Ty special krystaly získáte tady pozbíráním těchto z těch krystalů. Každou special noc, a to je, ono se to prodlužuje, tady je ukazatel dne a noci, to znamená, tady takhle nám probíhá vpravo nahoře den, jo, den 10, jakmile to projede celý, boom, nastane noc, a jakmile z červené všechny tyhle, každou noc prostě po uplynutí každé noci z červená jeden tenhle krystal, jakmile z červené všechny, nastane super duper noc, minule na nás útočilo 600 zombíků, jo, což byla tahle noc. Super. Každou tohle extra nocí přibývají taky nějaký super duper special jednotky jejich nepřátelský, nevím, jestli ty základní posilujou, je to možný, ale prostě útočí na vás čím dál tím víc silnějších jednotek, které je pak nějaká ještě budovat, to chci zničit, nevím, co to je. Tak, kromě toho stromu, skillů, tady máte nejdůležitější věc, a to je stavba budov. Enter vám to umožní otevřít na dálku. Bez klikání tady máte různý populační budovy, jo, obyčejný domeček, lepší domeček, ještě nejlepší domeček a tak dále. Tady máte zdi, jo, základní obyčejný a ještě lepší. A tady máte pak ohně. Ohně slouží k odstraňování té mlhy, myslím, že jo. Ale hlavně taky odstraňování horor statusu, jako hororového statusu, který ty jednotky občas získávají, když se prostě bojí, tak ono to má nějaký negativní dopady na ně, a když máte tenhle ohň tady postavený a oni jsou u toho, tak se toho zbavějí. Tady máme těžící jednotky nebo těžařské věci, tady máme sběratelskou jako chatku, to je tahle základní, jo, to on to sbírá 8 jídla podle okruhu, samozřejmě kdybych to měl někde líp postavený, tak by to sbíralo víc, třeba tady mám 10, jo, kdybych to měl, nejvíce měl asi 11 nebo 12. V otevřeném prostoru. Pak, když to upgradeujete tu budovu, tak máte tuhle farmu, ta už dělá 28, ale jsou tam dva lidi, jo, tady vidíte vždycky ukazatel nahoře, kolik tam pracuje lidí, tady dva, tady jeden, tady máme dřevorubeckou chatku, tady čtyři, jo, tady máme třeba kameníka, tady taky čtyři. Ty lidi můžete posílat pryč, tady mínusem, plusem, posílat tam, necháte je prostě odejít, anebo tam ty lidi poslat zase zpátky. Pak tady máme budovy jako workshop, což je tohle, workshop vám umožňuje dělat upgradey budov nebo vynalízat nový budovy, což je taky docela užitečná záležitost. Balista Tower, ta se bude rozhodně hodit na tu další vlnu, si myslím. Tuhle druhou vlnu jsme zvládli jenom pomocí jednotek věží a zdí lepších a samozřejmě jednotek vyupgradovaných. Ty jednotky vám levelují, ale k tomu se dostaneme. Já to nemůžu pouštět, protože já ztrácím čas a já potřebuji kecat, ale taky hrát. Takže takhle. Pak tady máme skladiště, to je tady, to je docela velká budova, velký jako prase, ale umožňuje vám to přidávat, zvyšovat kapacitu surovin, který můžete mít ve skladišti. Jo? Co máme tady suroviny? 21 lidí, volných 87, populace celkem 7 jídla dostupného, tam máte všechno plusy minusy vypsané. Tady máme peníze, dřevo, kámen, železo a dark essence, temná esence, kterou sbíráte, jak jsem řekl, z těch poražených vln, když tam vypadnou ty krystaly. Peníze získáte z dobečků, tady máme domečky, ty dělají, produkují peníze, ale žerou jídlo. Dřevo získáváte z dřevorubců, samozřejmě čím víc v tom okruhu pokryjete těch stromů, tím větší produkci máte, tady máme 38, tady máme jenom 11, to je pěkně stupidní. A tady nemám nic, ale tady bych mohl udělat další ten. Tohle bych mohl třeba zbourat a postavit další farmu někde. Třeba tady místo toho debilního ohně, že? Samozřejmě tahle hra je o tom, že čím víc hrajete, čím víc prohráváte, tím dál se pak dostáváte. Jo? Ovšem není to tak, jako třeba co bylo v The Last Spell, tom tahovým, kdy jsme hráli, že The Last Spell bylo opravdu jakože, když prohráváte, tak levelujete nějakým způsobem. Jo? To bylo v The Last Spell.
Ale tady to tak není, tady prostě akorát vám to na konci hodí jako tady získal jste skóre takový a makový, super duper jste a to je všechno, jo. Takže tak, jo. Co se vyplatí je taky chodit s těma jednotkama, protože ty jednotky levelujou. A ty jednotky levelujou a získávají nějaký zkušenosti, ale mám pocit, že tyhle už jsou boldness. No, ty tam není jako, že by měla level 1, 2, 3, 5, 10 a tak dále. Tam je prostě z levelu 0 na levelu 1. Ono se to jmenuje jako boldness, jo? Oni to mají pojmenovat jako boldness a jakmile dosáhnete toho stavu boldness jako maximum, tak prostě jako už je to echt asi víc už to nejde. Co vám levluje ovšem tenhle hrdina? Vy tu máte hrdinu, to už mi připomíná pomalu jak nějakou Dotu nebo LOLko. Máte hrdinu, který prostě levluje, má úroveň 3, odemyká mu to tady kouzla. A já s tím tady můžu jít kosit tyhle nepřátelé. Nevím, co dělá tohle, jestli to je nějaká věž. Ten hrdina kosí jako víc nepřátel najednou, ten je fakt masakrózní. Ale pozor, když vám umře, tak je mrtvej. No, jako není mrtvej, on se dá oživit, ale trvá to docela dlouho, než ho oživíte. Můžete to urychlit, když máte nějaký ty krystaly. Tohle je velký husák a hlavně to je artilérie. Můžete to oživit pomocí nějakých krystalů, těch tý esence. Já vidíte, tady to můžeme krásně ukázat. Tahle ta jednotka ještě není vylevlovaná, ještě nemá ten boldness points plný, jo, 175. Když to tahle už ano, a má tady tu speciální značku. Tahle ještě ne. Já nevím, co to úplně jako dělá. Oriel, oni mají i na ty kráso, to je super. Oni mají i tady special schopnost nějakou, ale ta ještě je uzamknutá. Koukám tady na ty schopnosti, jo, damage, range, damage a tak dále, jestli to něco odemyká, ale vypadá jako, že ne. Ale jsou silnější ty jednotky, to musím jako říct, že jsou skutečně. Opravdu to mikro těch jednotek tady je docela i jako důležitý. Myslím, že se to hraje víc jako RTS-ko než třeba jiný tyhle hry tohoto typu. Nevím, upřímně fakt jako nevím, jak to They Are Billions, jestli to je vyložený jako Tower Defense. Já nevím, já se to možná necháme, uvidíme. Jo, jako They Are Billions mi přijde trošku víc jako takový jako statičtější než tohle, ale třeba se pletu, jak říkám, já jsem to nehrál tolik. Takže úplně netuším. A já tam potřebuji poslat taky tyhle jednotky. Tohle to nevím, k čemu slouží. Aby vylevlovali i tyhle. Tak, tady máme nějaký... tohle to musíme vyupgradeovat. Tak, potřebujeme další jednotky samozřejmě teďka. Dobrá. Budeme hledat. Zkusíme jít po těch krystalech, nevím, jestli to půjde. Tady se můžu docela i rozšířit, tady je to uzavřený. Ty kráso, to je dobrý. Holy crap, tady je to uzavřený prostor. No tak to je krásný na rozšíření. Teda nevím, co s tímhle. Jo, protože... samozřejmě tady chcete tady takhle to uzavřít a bránit jenom tuhle úžinu a tady si můžete dál v klidu stavět, ale nevím, co je tohle. Mně přijde, že to je nějaký spawn, jak kdyby to byl spawn těch, jednotek. Oh no, mě tady útočí na kamenolom. Oh shit. Mě zničej, když tam dojdu. Co je tady, nevím jestli jako unikátního, je, že po každém tom vítězství nad tou hlavní velkou vlnou si můžete vybrat jednu ze tří jakoby karet v podstatě a to jsou jako speciální nějaký bonusy vlastnosti. Vím, že za minulou porážku té vlny tam bylo, že protože teďka aktuálně nevím, odkud přijde ta další velká vlna a vím to až ten den jako předtím. Když to ta karta, co mi to nabízelo, ta by mi umožnila to vidět dva dny předtím, což je jako docela šikovný, no. Já jsem si vzal kartu, která mi ovšem dělá to, že při tréninku jednotek, při výrobě jako produkce jednotek, mám 15% šanci, že vyrobím extra jednotku navíc. Což je jako docela zajímavý, já nevím, no. Tady určitě budou nějaký jako ideální a méně ideální tyhle věci, takže zkusíme, uvidíme. Pak jsou tady tyhle special věci na mapě, to jsou nějaký super duper suroviny. Co vím, jednou jsem na to narazil, tak to bylo obklopený jednotkama a pravděpodobně musíte ty jednotky všechny prvé porazit, než budete moci... no, už mi zničili kámen.
než budete moci si to nějakým způsobem, řekněme, vzít. Jo? Já se tam nemůžu přesunout ani nějak double klikem? Ok, nemůžu. Nevadí, tak jo. Oh, jo, tady třeba tyhle jednotky, oni se léčí, oni se sami léčí, oni mají healing. Ale musíte je mikrovat trošku a posílat je dozadu. Co je tady absolutně ještě, jako si myslím, nevychytaný, a to je největší chyba zatím, na kterou jsem narazil. Nenarazil jsem na žádný extra jako bugy, ale za tu chvilku, co jsem to hrál, tak to je samozřejmě těžký, že jo, ale já mám na to štěstí ovšem, na druhou stranu. Tak co je špatný chování vašich jednotek? Já jsem vzal celou tuhle jednotku a poslal jsem ji útočit tady na tohle. Ty jednotky, co dělají je občas, a to, co se nám ukázalo na streamu v minulý bitvě, že co je super je, že vezmete takhle chumel jednotek, kliknete na jednoho nepřítele a v některých RTSkách dřív to bývalo ve stylu, že ten chumel jednotek se snaží útočit na toho jednoho nepřítele. Ne, tady je to chytře udělané, že ten chumel se rozloží hezky podél celý tý, jako řekněme, fronty, jo? Podél celý tý řady nepřátel a všichni bojují se svým nepřítelem. Super, dobrý. Problém je, že občas se stává, že některé jednotky, jakmile toho svého nepřítele porazí, tak jakoby, mám hotovo, porazil jsem svého nepřítele a jdou zpátky na to místo, odkud jste je do toho útoku poslali. A pak najednou, jak se vrátí na to místo, tak si řeknou, a počkej, vlastně my bojujeme. Tak se vrátí zpátky na tu frontu a bojují s dalším nějakým nepřítelem. A jakmile ho porazí, tak zase, už mám hotovo, jdu zpátky a zase jde zpátky. A takhle to dělají furt. A to je opravdu neskutečně otravný a docela to vyžaduje pak vaši pozornost, ty jednotky nějakým způsobem furt posílat do toho boje. A je to těžký, no. Nemyslím si, že to je funkce hry, myslím si, že to je chyba prostě samozřejmě. A tady mi to dělali ty jednotky. Ten lučišník tady prostě střílel, byl dosahu, zabil ho a už běží zpátky. Jo, tady jsou. A občas oni ani nejdou útočit. A to je na tom to nejhorší, že občas ani útočit nejdou. Takže on tady stojí, mimo dostřel, jeho kámoši střílej a oni si tam prostě na cigárku asi, nebo co já vím. Jo. Ten hrdina, on má nějaký aktivní a nějaký pasivní schopnosti, tady má pasivní schopnost, to je jako nějaké osvícení, což podporuje ty jednotky, které jsou. Jo, tady zase, už utíkej pryč. A ten jde zase zpátky a zase jde útočit na někoho. Prostě chování jednotek tady je, vašich jednotek je velmi, velmi divný. A občas ty jednotky, když je pošlete pryč, tak se snaží jít zpátky. Jo, nevím. Jo, je to, spawnuje to jednotky, okay. Vypadá to, že to spawnuje, že to bude spawn nějaký. Our buildings are under attack. Oh, jsou pod útokem, ok, takže tam dáme tohle. Je tu jeden grafický bug a ta brána, že zůstává otevřená, jakoby. Ale oni tím nejdou, oni skrz to neprocházejí. Oh, to je elitka, pozor. Oh no. A nejde tady dělat rozkazy přes shift, což je škoda. Já jsem si teďka chtěl udělat jako shift, pojďte sem a pak zaútočte na něho. Ne, to nejde, prostě to nefunguje. Nevím, co se stane, když zabijeme tu elitku. Spíš nevím, co se stane, až mi zabije všechny moje vojáky. Tak. Tady je to špatný, tady jsem přišel o ten kamenolom. Ježišmarja, oh no. Naštěstí jsem nenatáhl všechny. Dobrý, umírá už, ale spousta mých lučišníků. Spousta mých. Yes, a ono to zničí ten spawn. Ok, a teď si můžeme vzít ty krystaly. Nice, Dark Essence, výborně. Jasně, utrácejí temnou esenci na jedinečné skilly pro tvou armádu, okay. Tak, výborně. A teď to můžeme zabrat tady určitě. To je paráda. Ok, tak to jsme objevili novou mechaniku ve hře. To je krásně, objevili novou mechaniku. Vysvětlili si novou mechaniku. Ready. Tak, já potřebuji ale tady postavit ten kamenolom. Já nevím, jestli má smysl ho stavět jako furt dokola, i když mi ho furt dokola budou kosit, ale já ty kameny potřebuju, takže... říkám si, že by bylo dobrý tohle z toho prodat, což budu mínus jídlo, ale... my dáme farmu.
25. 25, 25. To jde, dáme takhle. Ano, ano, vím. Tak, tady máme spoustu dalších jednotek, tak bychom mohli někam jít. A tady bychom mohli vytvořit obranu, protože tohle celý je naše. Já mám tady ještě železo teda, k tomu jsem se vůbec nedostal. A to železo pravděpodobně bude potřeba... No, no, tady je ten útok. Pravděpodobně bude potřeba k lepším, nebo pravděpodobně, určitě je potřeba k lepším tady k upgradeům, nebo k upgradeům, dalším upgradeům. Můžete zapálit zdi i. Unlock the ability to ignite walls and 15 fire damage to melee attackers. Můžeme zapálit zdi, abychom poškodili ty, poškodili útočníky, no. Dobrá, no, tak já zkusím tady nějak jako přežít. A zkusíme se dostat do té závěrečné fáze, no. Abyste viděli tu velkou vlnu a abyste viděli, jak se prohrává. To si myslím, že je taky důležitý, že jo. Tak a teď se dostáváme do poslední teda fáze toho vždycky cyklu. Po x dnech a nocích se tady objevuje nestabilní krystal, což je tohle z toho. To se vždycky na mapě někde náhodně objeví a já jsem přesně tušil, že to bude tady, takže jsem tady musel začít stavět velkou obranu, která samozřejmě nebude stačit, tak to bude vtipný. V tom nejhorším místě teda. Tady jsem to taky rozšířil, ale říkal jsem si, že jako je málo pravděpodobný, že na mě půjdou tady z toho jeho východu, když tady byl první krystal, tady byl druhý krystal, tak jsem si říkal, že ten třetí krystal musí být někde jako severně, severozápadně, západně, jihozápadně, něco takového. No, je to severozápadně, takže to je super. Takže já tady musím vybudovat ještě lepší obranu, což teda bude paráda. Tady zkusím balista věže, uvidíme, jak to půjde. Kolik mám na to peněz, tohle to prodáme a dáme tam druhou tu balista věž sem. Oni největší pravděpodobností na mě budou útočit přímo tady odsaď. Tady jsou... Pravděpodobně to povede tudy někde. Jo, tyhle tábory, já jsem tyhle ty points of interest, jak to nazývají, zajal, rozebral, tady jsou myslím, že někde tady tenhle ten a ještě jeden tenhle ten. Vypadnou z toho suroviny, není to kdo ví jaká sláva, je tam třeba 50 peněz, 25 dřeva, 5 železa, jo, takhle, jako, nic extra. Ale jako proč ne, že jo, samozřejmě ty jednotky musíte nějak jako vylepšit z začátku, takže to se docela dobře dělá. Kromě kamene klasického tady máme i, jak jsem říkal, železo a dá se, jak jsem zjistil, najít i zlato. Takže tady můžete postavit klasický, nebo ono to nepůjde postavit, protože tam nevidím teďka, ale tady můžeme takhle postavit tenhle ten klasický důl, to se jmenuje quarry. A budeme tam dělat, myslím, že dokázal nějakých 196 peněz za kolo, což je docela solidní příjem. Tak, tady jsem to nějak rozšířil, budeme potřebovat pravděpodobně více a více jednotek. Já zkusím tyhle jednotky poslat někam, jako jestli to bude ještě vytrénovat, máme půl dne, což asi nepůjde. Máme dřeva spousta, takže takhle, ty balista věže vůbec nevím. Nevím, jestli tam, ne, tam být lidi nemusí, nebo jako vojáci, lidi to spotřebovává, ale vojáci tam být nemusí. Co ale rozhodně musím dělat i další sérii zdí asi, si říkám. Takhle. No, navíc už nemám peníze. Ne, navíc už nemám kámen, no. Okay. Zkusíme s touhle skupinou tady něco pozabíjet. Uvidíme, jestli tady něco bude ještě. Já jsem to tady docela vyčistil, evidentně tady už nic není. Zkusíme jít sem. Tady mi to zabije, tady byly silný potvory už. Zkusíme tam poslat tyhle ty joudy prvé. Tohle uděláme jako skupinu 2, tohle bude skupina 1, tak. Na to skupinování cedrle 1 cedrle 2 musíte připnout anglickou klávesnici, jinak to nejde. Dobrá, počkej, takže to znamená, tady útok nepůjde, takže vy hoši můžete jít všichni do háje. Na tohle by se fakt hodila klávesová zkratka, jako. Jestli na něco, tak já mám těch lučišníků docela dost, jo. Oni jak jsou v těch věžích, tak ono to není ani tak vidět. Dobrá, takže tohle z toho, pojďme postavit další věže tady. Vy máte základní věže, ty základní věže poberou dva lidičky. Jde to vyupgradeovat na tyhle ty pokročilý věže. Brace Tower, to už tady víc a vydrží samozřejmě víc a poberou
poberou 3 lidičky a taky mají o něco delší dostřel. Pak je tady ještě lepší upgrade. No, první věc, co se dá dělat, je, že docela důležitý je, abyste měli, abyste si postavili ten workshop. To je první důležitá věc, tím můžete upgradeovat spoustu věcí. Druhá věc je pak v nějakým vhodným momentě postavit refined workshop, který je strašně drahý, 1000 peněz, vám to sežere 20 lidí. Takže já jsem teďka nenašel nějakou jako příležitost to udělat, bohužel, tak, takže to je smůla, no. Bez toho, já si myslím, že bez toho se dál jako člověk nedostane, no. Takže hold. Tohle bude pro nás konečná. Já jsem teda upřímně myslel, že nepřežiju ani tu předchozí vlnu, ale přežili jsme nějak. Jo, a tady se to masakruje. Hele, ten je hororovej. OK, na horor musíte postavit tohle, to postavíme tady. Tak, aby se mi vyléčili. Já hlavně, jo, on tady ten katapult. Pojďte zpátky. Ten je docela... Ty hororové jednotky, oni jsou... Oni mají... Ono se to nereflektuje na tomhle. Jsou pomalejší, útok asi pomalejší a tak dále, no. Dobrá, pojďte se vrátit, to nevyšlo úplně podle představ. Tak. Ty vole, já se tam nedostanu s těma jednotkama. Oh no, tak to je docela špatný. Pff. Jo, tak to je gól, no, OK. Tak to uděláme jinak. To uděláme, nemám peníze. Nemám kámen hlavně. Tak, a útok už... Jo, už na nás jdou. 30 vteřin. 30 vteřiny po nás. Uvidíte aspoň velký útok. Upgradeuji věže, ale nemám... Ježíš, ta zeď není. Oh no, ta brána není to. Tady na mě taky útočí. Jo. Ale tady mám 5 lučištníků ještě aspoň. Ta brána není upgradeovaná. To musíme upgradeovat. A se nám podaří už asi. Tak a teďka padne takováhle mlha. Tam kam nevidíte, tak tam bude tohle. Prdne krystal. A hordy, jo, vypadnou z toho ty krystaly, které můžete pozbírat. A hordy vylezou. Terminal Darkness, ale vždycky nějaký jako debuff v tom, jo, tady máte ty věci, které jste si zvolili po porážce toho krystalu vždycky, nebo po porážce té vlny, nějaký bonusy. A každou tu noc, kdy je tahle ta super duper vlna, tak máte nějakou jako nevýhodu. Tady je, že ty jednotky budou pomalu ztrácet to jejich emboldness. Je to tohle, co jsme teďka celou dobu trénovali, což je výborný teda. Tady by měl jít ještě jeden lučišník. Kolik máme lučišníků? Lučišníci, dvojka, pojďte sem. Bojovníci, jednička, pojďte sem. A můj hrdina je čistě jenom trojka, pojďte sem. Škoda, že nemůžete jako, že to není takový to jako roztáhnout, jo, a tohle. Protože mi přijde, že ta hra je dost jako taktická. Že ta hra docela jako... po vás chce. Doufám, že půjdou na tuhle zeď teda. by bylo fakt smutný, kdyby šli na tuhle zítku. To bych byl docela v loji. A tady mám ještě 5-4 lučišníky, jo, to můžeme asi vyndat. Já nevím, jestli je jako 100% pravděpodobnost, že... Oh no. Oni fakt jdou někudy jinudy. O, jestli jdou tudy, tak jsme v loji. Já nevím, jestli 100% pravděpodobnost, že na ty další jakoby z oblasti, jo, z těch dalších stran už nikdo nezautočí. To nevím, jestli je 100% šance, 100% pravděpodobnost, ale... No, jestli jdou tudyma, tak tím pádem můžou jít i tudyma, tak to je docela blbý.
To jsou spojené nádoby. Hou, to nějak skáče. To je jako fakt? Tak to jsme v loji. Lučišníci jsem! Počkej, nebo že by? Ne, vypadá to, že jdou sem, okej, okay, pohodě. Nebo že by? Zdá se, že se nemůžou rozhodnout. Ne, jdou sem, okej, okay, jdou sem. Ach jo, ach jo. Tak, 2000 špejdů, jo, tuhle vlnu. Předchozí bylo 600 a tu předtím, já si nejsem jistý, 200? Nevím. Tak, máme balisty. Dělají nějakou paseku. Samozřejmě myslím, že na tuhle třetí vlnu už byste měli mít asi upgradeováno na třetí úroveň. Já jsem furt na druhý úrovni v podstatě, jo. Druhá úroveň zdí, druhá úroveň věží. Asi... Ne, to jsem nechtěl, sakra. Asi byste měli mít už ten třetí upgrade a tak dále, jo. To by mělo korespondovat, si myslím. Zatím to tak vypadá. No až se probojujou skrz ty zdi, tak tam pošleme ty rytíře, aby to tam bránili, no. Aby tam byli jako místo těch zdí, že jo, v podstatě, ale vzhledem k tomu, s jakou rychlostí je zabijíme, tak to asi bude ideální. No, takže tohle, to je ta vlna, to na vás takhle útočí a probojujou se, no. Samozřejmě tahle hra je o přípravě, že jo, jako v momentě, jako v případě asi toho They Are Billions, tak tam, já nemám upgradeovaný ani ty, ještě ani ty, ty vnitřní zdi na ty lepší, takže to bude docela rychlý. Můžu to zapálit? Oh ne, tyhle se zapálit nedaj, ale tyhle se dají zapálit. OK, takže ty si dají používat takticky. Rozestavit to třeba jedna, vop políčko takhle a potom, když tam půjdou, taky zapálit. OK, dobrá. Jo, víte, s každým ranem se člověk naučí asi něco novýho. Pochopí, jakože to není jen tak. Škoda, že se to nedá otáčet, ta mapa, ale to je jedno. Když podržíte alt, vidíte zbývající HPčka všech struktur, všech budov. To je docela šikovná věc. Já teďka vidím, že tady na tomhle tom už zbývá tak málo, že to můžeme zkusit zapálit, uvidíme, co to udělá. Já nevím, jak to funguje, jo? Jestli to jako zapálíme, bude to, tím, jako tím to poškodíme, nebo... Bude se to poškozovat asi, ale bude to zraňovat i naše jednotky, nebo... Nebo ne. Jo, to je... Ale nevím, co tam ty moje jako rytíři chtěli aktuálně dělat. Wow, nová potvora. Jsem nezažil, tak zatím jsme jich zabili necelý 300, tak to je nic moc. Já si myslím, že to chcete zapálit, co ještě asi, co to má nejvíc zdraví. Protože když to zapálíte dřív, tak to nevydrží, že jo, hořet a to hoření, ono je zraňuje. Jo, ne, to je šílený kvantum jednotek tohle, to je výborný. No tak takhle, tak tohle to je Age of Darkness, The Final Stand, tohle je náš poslední, to je náš poslední, my mají tu artilérii tady, tyhle, to je horší jak to, horší jak Hvězdná pěchota tohle. Holy. On má ještě super duper schopnosti, ty kráso, okej. Okay.
No, ne, tahle hra jako je hodně propracovaná v těch jednotkách, v těch útocích, v těch bojích. Jo, tam je spousta věcí. OK, krásný. Třetí vlna, to je samozřejmě moc na mě. 400 jsme jich zabili. No, takže takhle se provalí se na vás nepřátelé, zničí vám hlavní budovu a konec. The Final Stand je jako fakt dobrý. Mně přijde, že trošku... Že to začíná trošku jako být, nebo začíná být, že to trošku jako nedostalo té pozornosti, které by se té hře jako, hele, 66 tisíc, minule jsem měl 32, nedostalo se tak pozornosti, možná jenom ten den, kdy to vyšlo, protože ono, New World je relativně ještě furt novej, tak lidi hrajou, vyšlo Far Cry 6, zase si na druhou stranu říkám, že ty lidi, co furt hrajou New World, anebo co začali hrát Far Cry 6, nejsou úplně ty stejný lidi, kteří by hráli tuhle hru, takže to je zase druhá věc, nebo my bavíme se o třeba o streamerech, nebo takhle, jo, který, aby to propagovali, aby to, že třeba spousta lidí ani neví, že to vyšlo ta hra. Takže já taky jsem tam na tom streamu neměl zrovna nějaký zástupy a davy, takže podle mě ta hra je dost taková jako v pozadí. Asi není úplně extra nějak někde propagovaná. Lidi si řeknou asi, že to kopie They Are Billions a je to stejný žánr, je to stejný typ hry, která dělá asi pár věcí jinak a dělá je dobře, což je moje hlavní jako plus té hře, že to, co v té hře je, není toho zatím moc, je to survival režim. Boom, lehká, normální veterán, že jo? Tak, ale to, co tam je, tak je jako super. Jediná výtka opravdu, relativně asi zásadní, je k té umělé inteligenci. Vlastní, vašich vlastních jednotek. Ty jednotky se občas chovají tak jako stupidně, že vás to bude frustrovat, protože občas jako nemůžou najít cestu k nepříteli, takže tam se zasekávají a točí se dokola a nechají se zabíjet. Občas chodí do útoku, z útoku, do útoku, z útoku, do útoku, z útoku, jo? Nebo stojí vedle vašich jednotek, které jsou tam masakrovaný a stojí a čumějí. Takže to jsou jako takový hlavní problémy asi s vašima vlastníma jednotkama, které tam jsou. A kvůli které musíte na ty souboje fakt dávat jako občas pozor, když nechcete přijít o zbytečně o jednotky, což je samozřejmě hloupý, když na každý jednotce v podstatě záleží. Co je zajímavé, je to trénování jednotek, to levelování jednotek, ten hrdina, což je potom z toho pomalu jak nějaký lolko nebo dota, že ho získává schopnosti a tak dále. Ty upgradey těch budou všechno, tenhle typ hry jako je fakt dobrý pro lidi, kteří chtějí jako minmaxovat, že jo, kteří jsou schopní si přesně nalajnovat, jak to má být ideálně a tak dále. A jo, jako ovládání, grafika, všechno, zvuky, hudba, dubbing, špička, jako za mě dobrý, 20 euro, proč ne, hele, já můžu doporučit. Hru jsem teda zdarma neobdržel, já jsem si ji koupil, i když ji pravděpodobně hrát nikdy už nebudu, protože to není úplně zrovna můj šálek čaje, ale myslím, že jako strašně se mi líbila a chtěl jsem na ní udělat video. Takže, jo, to bude pro dnešek všechno, Age of Darkness, video asi dlouhý jak šandy, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, my se jako vždy uvidíme, snad někdy zase brzy, zase příště s nějakým dalším videem, s nějakou další hrou. Tak čau.